příznivce kytary. Pět. Takže dneska zase budeme pokračovat. Arpeggia, stupnice. Volím schválně pomalý skladbičky, aby jsme se v tom nestráceli a zbytečně se vám tady nepředváděl takovej ten tělocvik po tom matníku. Takže je to opět bluesek, protože si myslím, že z toho bluesu se dá odrazit do těch modernějších stylů, protože ty stupnice vlastně vychází z těch bluesových stupnic a kde jinde se to naučit, než nějakým klidným, pomalým melodickým bluesu. Jo? Takže takhle na úvod. Takže asi jak tady bluesek vám možná bude zase povědomé, já schválně vybírám takový, co jsou docela profláknutý, je na to složeno spoustu písniček a dají se různě obměňovat ty bluesy. Bluesek máme vlastně z hmy. Já ho tady takhle pustím, zase si to synchronizuju. Že bluesek je takhle pomalinký, opět, jak jsem řekl, schválně to volím takhle pomalinký. Takže se vrátíme k tým arpeggiům a k tým stupnicím. Takže nejdřív si asi řekneme, v jaký to máme tónině, jaký tam máme akordy, jaký tam můžeme volit ty stupnice a arpeggia, ty jsou tam daný. Pro mě, takže jako primární stupnici tady máme D-durovou, protože tam hrajeme z hmy a hmy, jak vás učím, je malý D. Jo? Máme hmy. Jo? Znamenáme primární základní stupnici, protože to hmy, to H-mol, je modální stupnice, která nám vychází z D-durový stupnice, a to je šestý stupeň, ajolská. Takže proto máme jako primární stupnici, z který vycházíme D-dur. D-durovou, tam má dva křížky. A to je... Fis. Jo, takže máme tam dva křížky, fis a cis. Na arpeggio tadyhle stylem té vlastně polohy, té palice, je to docela problematický, ale dá se to. Si ukážeme tu ajolskou, tu molovou stupnici H-mol. Jo, to je H-molová stupnice. A my tady můžeme zase kombinovat s tou harmonickou. Zase ji můžeme kombinovat. Teď z čeho začít? Už můžeme tam hrát se klasicky bluesovou. To znamená H minor, bluesová a D major jsou vlastně totožný. Jo?
Aha. A D. Dají se tady docela dobře vyhrávat ty sekty. Což já dost často v těch melodických sólech používám. No, tady máme docela přijatelný to arpeggio. Jsem hrál hmy. Můžeme tam hrát arpeggio i D majora. Čím se vrátíme? Vrátíme do té primární tóniky, že tóniku tady máme H mol, to znamená H, ale stupnici máme D dur. Sedmičkový akord tady máme A major. Takže my můžeme začínat jak z té sedmičky. A dost často se dá využívat tady ten rychlej sjezd v tom arpeggiu. Si to tady takhle nějak ukáže. Ještě vám ukážu. Tady máme takhle háčko, tady máme háčko, to je ta sedmička. A já na tu sedmičku, což je vlastně okrický, ale de facto já jako solák vím, že D majora, tak já vlastně, jak říkám, já moc ty módy nevnímám, já to beru podle arpeč. Takhle mám. Znamená, já budu, teď vám ukážu, jak budu na to solovat D major arpeggio, jo? Vytahovanými tóny. Si přidám tady volume. Takže jdeme na to, budu to dělat hrát z toho D majoru, jo? To je vlastně naše primární stupnice a H mol je malý D, jo? Takže takhle pomalinku se to tom D majoru arpeggiu dá vyhrávat a pak se vracet zpátky do toho hmy arpeggia, jo. A jsem vlastně jenom vytahoval kvintu tu terci, jo. Podobně můžeme tady hrát jenom to hmy arpeggio, že tam máme samozřejmě tu bluesovou. Kombinujeme to s harmonickou mluvou, jo? Takže ještě si to ukážem.
Takže tady takhle se to dá to arpeggio sjíždět dolů. Tady jsem hrál vlastně ty sekty A majora, hmy a zase A, jo? Jo? Jo, takže takhle jsem tam hrál tyhle ty akordy. A takhle máme arpeggio hmy. Jo. Máme G majora, jo? Taky můžeme tady ten sjezd, no takhle jsou plný akordy. Takhle tady můžeme klidně vyhrávat, jo? Takže ještě si ukážeme ty arpeggia, tady budeme hrát. Hmy 7, jo. Jo, takže si to ukážeme ty arpeggia. Tady na to ukončení já jsem zvolil A majora a hmy minor, jo? A sjel jsem dolů celý arpeggio a tím jsem to ukončil. Jo, tím to končí, jo. Jo, tím končí ten celý pár, celá ta sloka, jo. Teď se ještě podíváme na arpeggia přes dvě struny. Jo. Vytahujeme jenom tu kvartu toho háč, toho hemi, jo. Takže se podíváme na ty arpeggia ještě. Thank you.
Takže takhle se to tam dá vyhrávat. Tady jsem použil zase na ten sjezd, kde jsem vyhrál arpeggio. Vlastně... Dala jsem přiznávku do toho, jsme skončili v tom FISMI 7, jo. Končíme v tom FIS, jo. No, takže tady jsem... Končíme, tam tvrdá doba nám končí na tom hmy, jo. Ne v obráceně, že by nám měla končit na tom FIS 7, jo. Ale, takže takhle já to asi ukončím. Máme tady zase půl hodiny videjko, aby to nebylo dlouhý. Takže tak nějak to teda zopakuju. Máme tam vlastně základní primární stupnici D-dur. Na té D-durové stupnici máme a šestým stupni ajolskou molovou, to je to hmy. A můžeme tam praktikovat jak D-durovou stupnici, tak H-molovou, harmonickou a samozřejmě vám ukázat, jak se tam dají zapojit ty arpeggia. Takže to je asi tak vše. Ať vám to hraje, opatrujte se a někdy příště.